Vítejte u tohohle videa. Dneska vám ukážu, jak sama na sobě dělám francouzský. Francouzský copan. Takže uděláme si 3 prameny. Rozdělíme si to na 3 a začneme plíct. Počkej. Jo, takhle, takhle. A teďka bereme tady, nevím, jak to udělat, z boku. Bude se to taky cuchat trošku, ale zvládneme to teďka z druhé strany. A přidáme zase doprostřed. Tak, teďkom to zapletu. Teďkom zase vemu pruh. Zas doprostřed. Zapletu. Zase z téhle strany pruh. Prostě to takhle furt přehazujem. Teďka z téhle strany pruh, budu se otáčet to a přidáme doprostřed. A zapletem. Šup, šup. Není to nic jednoduchýho. Teďka znovu vemem pramen. Znovu, au. Na tohle je mít dobrý masný vlasy. Teďka tady. Je to docela náročný. A už to přidám do prostřed. Teď si to dám na bok, teď už se otočím čelem k vám. A vím, že to vyjde. Vím, že to vyjde. Pleteme, pleteme. Pokud to jde, tak až do konečku. Tak.
ukážu výsledek svojí práce. To stačí. To takhle můžete mít. Nemusí se to úplně zaplétat do konce. Záleží to čistě jenom na vás. A ukážu výsledek. Tak takhle nějak to vypadá. Takhle nějak to vypadá.